samozřejmě výsledek 4-0 hovoří jasně. Ten zápas nás Portugalci celou dobu přehrávali, takže možná kdybych na konci dal penaltu a šli bychom do kabin 2-1, tak možná by to mohlo být jiný, ale pak vlastně jsme nehráli vůbec dobře ani tu druhou půli a v přechodové fázi jsme dělali hodně chyb, i když někdy to tam vypadalo, že bychom třeba mohli je dostat chvilku pod tlak, drželi jsme balon, ale že bychom si vytvářeli nějaký velký příležitosti, to ne, takže to bylo dost jednoznačné. Samozřejmě, že to šlo udělat jinak, já jsem byl rozhodlý, že budu střílet doprostřed. Bohužel byl jsem moc v zákonu, dal jsem do toho hodně síly a letěl to nád, takže... Tak tohle není o smůle, tohle prostě jsem špatně kopnul a za to si můžu sám, takže tam to není nic o smůle. Nehráli jsme dobře a teď asi všem myslím, že jsem všechno podstatný řekl. Zklamání samozřejmě po tom červnovém srazu. Ten dnešní výkon se vůbec nedá porovnávat s tím, jak jsme ty zápasy odehráli v tom červnu, takže myslím si, že z tohohle jako panuje to největší zklamání, že jsme se nepřiblížili tomu, čeho jsme jako tým schopni. Tak mi mrzí ten první, že jo, tento celý jako otevřel. Myslím si, že kdybych měl větší štěstí, že by mě trefil někam do kolena, bohužel mi to dal mezi nohy a ten gól tomu určil potom řád tomu zápasu, že oni se do té doby vlastně nevytvořili nic. My jsme předtím měli jednu velkou vlastně šanci, kdy Tonda hlavičkoval těsně vedle a ten gól si myslím, že to tak nějak jako načal a my jsme se potom do toho zápasu už nebyli vůbec schopni dostat.